Čau, já jsem Terka a vítám vás u tohoto videa. Opět tu máme líčení podle celebrit, který mě upřímně dost baví, protože já si pamatuju, že když jsem vlastně začínala objevovat tutoriály, že jo, to už je dávno, to bylo všechno ještě v plenkách, tak nejvíc jsem tam vyhledávala právě líčení podle celebrit, hlavně Britney Spears, že jo, protože to byla moje modla a strašně mě zajímalo, jak vlastně vytvořit to líčení, který ona má v těch videoklipech. Takže jsem tady už se třetím takovýmto videem a dneska to bude podle Kylie Jenner, která mě zaujala svým líčením. Dneska tady mám paletku od značky Essence, je to tahleta Bronze This Way a vlastně tam má odstíny, který já budu potřebovat, čili hnědá, zlatá. Jako první začnu s přípravou pleti, a to sice, že si nanesu na pleť sérum kyseliny hyaluronový. Taky nezapomenu na hydrataci očního okolí a to nanáším ještě před pleťovým krémem. A jako pleťový krém použiju tato Natural Moisturizing od The Ordinary. Jako make-up zvolím kombinaci, kterou jsem udělala vlastně v předchozím líčení podle celebrit. A to sice, že použiju tyhle ty dva make-upy. Prostě jsem se vytvořila úplně dokonalý mezi tady těmi make-upy. Vím, jsem trapná, ale X1 Cosmetics korektor prostě je skvělý, já si nemůžu pomoct. A na zafixování použiju tento sypký pudr od Dermacol. Koukala jsem se na to její obočí a je celkem výrazný a ostře ohraničený, čili nepoužiju žádnou tušku, ale použiju pomádu. Tady bohužel nemám žádnou z drogerky, takže použiju Benefit. Aby stíny na oku moc dobře držely, tak je důležitý pod ně dát nějaký základ. Podkladovou bázi přímo určenou pod stíny nebo nějaký dobře držící korektor. Já použiju X1 Cosmetics, který se mi právě v tady tom osvědčil. Znova vezmu pomádu, naberu si trošku té barvy a vytvořím tím linku vlastně nad záhybem, protože budeme tvořit cut crease, ale potřebuju, aby ta barva tam byla právě co nejintenzivnější a k tomu právě dopomůže ta pomáda. A teď si vezmu tady tu paletku a vezmu si ten hnědý stín. A tahám to hlavně nahoru, jo? Tahám to směrem nahoru, protože potřebuji, aby se mi to jako směrem nahoru ztrácelo. Dole to bude ufiknutý. Nevadí, když přečmárnete dolů, vůbec nic se neděje, protože to budeme stejně ještě uhlazovat korektorem. Teď si vezmu ten matný nejsvětlejší a ten nanesu pod obočí a přes ten hnědý tak, abych ho právě zjemnila, abych vytvořila krásný ten přechod do ztracena. Můžete k tomu použít klidně i pudr. Znova hnědý a tentokrát jsem s ním opatrná, jedu takhle jenom u kraje, namaluji s ním jenom tak lehkou linku. Tak a teď jdeme na ten cut crease. Vezmu si korektor, placatý štětec na korektor, tenhle ten naprosto božský, a vytvořím tím ostrý okraj právě toho stínu. Hlavně nikam nespěchejte, opravdu pomalinku, dejte si s tím raději na čas. OK, tak tohle je hotový, je to širší, než to má Kylie původně, ale prostě už to tak nechám. Tak a teď se vrhneme na ten zlatý stín. A na ten jsem teda fakt zvědá, protože jsem ještě neskusila, tak uvidíme, snad mě nesklame. Je to tedy tento zlatý stín a možná ho nakombinuju s tím, a možná ani ne. Oh, to je pěkný. Tohle nevypadá špatně. My favorite toy story, both of his chase.
trendy, would he? Let me be a fantasy. Swiss Army King, they call me. Come find the key, baby. Pokud chcete zintenzivnit ten les, tak doporučuji nabrat si ten stín na štětec a přistříkat to nějakým fixačním sprejem. On nám ten stín právě pak dá kovovější lesk, intenzivnější. Teda ale mám trošičku obavy, že i kdybych nanášela ten stín pouze jenom na pohyblivý víčko, tak mi rychle zmizí, protože jsem si tam musela fakt několikrát hrábnout, abych dostala nějakou barvu, abych tam dostala nějakou tu vrstvu. Takže, no, nevím, no. Na takový to lehký občasný líčení jako dobrý, ale pokud by to chtěl někdo používat skoro každý den, tak jako za chviličku tu paletku budete mít vypotřebovanou. No a teď už jenom namalujeme linky samozřejmě, které tam jsou, očividně, a já na to použiju tuhle tu fixku od značky Smashbox. Samozřejmě nemůžu vynechat umělý řasy, a tak použiju tyhle ty řasy od značky Essence. Tak já nabarvím ty svoje řasy. Já to nedělám před předlepením, protože pak mi tam jakoby ty moje řasy překážejí. Takže já ty řasy maluju po a máznu trošičku i ty umělý, ať se trošku zvýrazní. Nenašla jsem fotku, kde má s tím líčením otevřený oči, takže si to nechám být. Nanesu takhle na spodní víčko trošku toho hnědýho, ať definujeme to spodní víčko trošku. A vykreslím vnitřní linku. Jako bronzer jsem vybrala opět Essence. A trošičku ten obličej vykonturuju. A dodám mu barvu. Kylie má tady celkem růžovou tvářenku, takže použiju tuto od Benefit a budu s ní teda hodně opatrná. Ona teďko jede takový styl, kdy si dává tu tvářenku sem. Jo. Asi budete muset omluvit to, že já nemám rty jako ona, takže to nebude asi takový efekt, ale pokusím se vlastně pomocí konturky ty rty zvětšit. Z fotky je jasný, že ona má lehce tmavší konturku, čili nám to tam i bude simulovat právě ten stín a nafouklejší rty. Proto použiju tuhletu konturku od NYX v hnědý barvě. Tu konturku trošičku rozšířím, protože ji budu lehce roztírat do ztracena, protože teďko se to hodně nosí, právě ta tmavší konturka, teď to rozmazání a světlejší střed. A jako rtěnku použiju tuhletu tekutou od Gabriela Salve. Vyšlo. Takže teďka už si jenom narovnám vlasy a hned jsem zpátky. Tak jo, to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Líčení sice není úplně tip-top to samý, ale to snad omluvíte. Hlavně ty linky, ty jsem udělala trošičku silnější, než jsem původně chtěla. Dolů do komentářů hoďte nějakého zlatého smajlíka, srdíčko, zlato,
hvězdičky, cokoliv zlatýho. A taky napište, podle koho mám příště vytvořit líčení. Mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.